O tom, že se v Máslovicích dokáží dobře bavit, už mnozí vědí. A tak si nenechali ujít ani další příležitost, jak příjemně strávit sobotu. Máslovické posvícenské vinobraní uspořádala tradičně obec Máslovice ve spolupráci s výzkumným ústavem včelařským. Bylo možné ochutnat různé odrůdy vín, jak ve stavu hroznovém, tak i v tekutém. Samozřejmě nechyběla dolská medovina. Pro milovníky vína byl připraven hodinový seminář s odborným výkladem a degustací vín. Děti byly nadšené velkou skluzavkou a projížďkami na ponících. Nechybělo zdobení perníčků, kde si především ti menší s oblibou vyzkoušeli malování polevou. Dospělým nabízela Máslovická náves množství stánků s občerstvením všeho druhu i prodejní stánky vína, květin či dekorací. V průběhu dne se návštěvníci mohli podívat na ukázky dětského aerobiku nebo představení divadélka Romaneto. O hudební doprovod během dne se postarali Máslovické drnkačky, v podvečer pak vystoupili bratři Ebenové. Hezkou atrakcí byl závod v běhu do vrchu, při kterém si každoročně máslovické děti, mládež i někteří dospělí změří své síly a fyzickou zdatnost. Ti nejlepší jsou pak před veškerým obecenstvem a za velkého potlesku přihlížejících odměněni pěknými cenami. A co by to bylo za akci v Máslovicích bez sloukání másla? Šanci ochutnat si čerstvě slučené máslíčko z nefalšované smetany si zdejší neodpustí a hostům chutná snad ještě víc. Tuhle lahodnou pochoutku by měl ochutnat každý. Zážitkem pro muže všeho věku byla ukázka jízdy mistra České republiky a Evropy v závodech automobilů do vrchu pana Petra Vojáčka. Závodník pak nechal všechny zájemce důkladně a zblízka si prohlédnout jeho závodní autíčko. Po adrenalinových ukázkách závodní jízdy se mnozí uklidnili prohlídkou expozice v Máslovickém muzeu, která byla tentokrát věnována čokoládě. A ještě o jedné zajímavosti se musíme zmínit, ačkoliv na Máslovickém posvícení jich bylo mnohem více. V altánku ručních prací se utábořilo pár maminek s dětmi, aby si vyzkoušeli netradiční výrobu hraček z korkových špuntů. Stačí trochu šikovné ruce, dostatek fantazie a z korkových špuntů je rázem postavička, zvířátko nebo třeba koráb i s posádkou. Večer pak pokračovalo Máslovické posvícenské vinobraní taneční zábavou a diskotékou.